Ze Skypeu můžete volat na jakékoliv číslo za kredit u Odoriku. Ukážeme si první způsob volání pomocí číselné klávesnice. Přihlaste se do svého Skype účtu. Vyhledejte kontakt odorik.cz a přidejte si je do svých kontaktů. Nyní zavolejte uživateli odorik.cz. Budete vyzváni k zadání vašeho PINu. Pro zobrazení číselníku klikněte na položku volání a zobrazit číselník. Nyní zadáte váš PIN, obvykle je to vaše telefonní číslo, včetně posledních 4 číslic, a zmáčkněte mřížku. PIN můžete zadávat i na své počítačové klávesnici. Zadejte cílové telefonní číslo a zmáčkněte mřížku. Pokud uživatel telefon nezvedá a vy chcete volat na jiné číslo, zmáčkněte hvězdičku. A opět zadejte číslo, kam chcete volat. Pokud voláte v České republice, nemusíte zadávat mezinárodní předvolbu. Pokud máte kontakt uložený ve svých rychlých kontaktech, zmáčknete číslo vašeho kontaktu a mřížku. Pro návrat do hlasového menu zmáčknete opět hvězdičku. Pro přečtení stavu kreditu zmáčkněte 0 a mřížku. Doufáme, že jste s našimi službami spokojeni.